To už je teď. Já si většinou, přátelé, nepamatuju jména, jo, a musím si to vždycky napsat. Takže, Mythical, počkej, to ještě není, ne? Tak jo. Tož něco na přání. Dneska slaví narozeniny známá žena mezi váma všema. Teď jsem zapomněl to jméno, co jsi mě ukázal, přímo. Romana Pleskotová. To není Pleskotová. Romana Pleskotová. Ano, já tak je to ona. Je to ona. Ale prostě to jsou vypamatováky na jména, já to nemám, no, sorry. Já se omlouvám. Ale Romano, jsi tady někde? Ještě vlastně nějak hodíme. Tam je Romana. To jsi pěkně hustá, Romana. No Romano, čau, já tě vlastně znám, tyhle. Já jsem neviděl, že jsi Pleskotová. Tož, zastavte! Tak jdeme do toho, ne? Ale pojďme! Yes, sir.